Dobrý den, přátelé. Jak to tak bývá, tak mezi středou a pátkem je čtvrtek a to je shodou okolností dnes. Z čehož plyne, že je tu zase monitor, váš dopravní prostředek k cestování mediálním prostorem. Jak nám tradice velí, musíme v tento 210. den roku popřát vše nejlepší ke jmeninám dnešním oslavencům, respektive oslavenkyním, jimiž jsou Marty. Tak zase jen ve zkratce něco informací k tomuto jménu. Ženské křestní jméno Marta má prastarý původ, vyskytuje se totiž již v Bibli a jméno je odvozeno z aramejského slova Marátá, které se překládá jako paní, hospodyně nebo také paní domu či přeneseně pečlivá. Podíváme-li se na toto křesní jméno očima numerologie, Osobním číslem tohoto jména je 8 a znamená peníze. Osmičky jsou předurčeny k úspěchu a přitahují k sobě příležitosti na zbohatnutí. Jsou vyvolenými osudu, zřídka, kdy jsou osamělé, stále vědí, co mají dělat a jak postupovat. Kolem je vždy mnoho příživníků a patolízalů, ale osmičky vždy včas rozpoznají, kdo to s nimi myslí upřímně a lichotkám věnují jen málo pozornosti. Jsou panovačné, přímé, rychlé a velmi bystré. Tolik ke jménu Marta. Ovšem dnes mají také svátek Beatrice, Olaf a Serafína, takže nejen Martě, ale i těm ostatním vinšují od mikrofonu monitoru vše nejlepší. A za připomenutí stojí to, že před 165 lety, v roce 1856, ve věku necelých 35 let, zemřel novinář a básník Karel Havlíček Borovský, bojovník za svobodu myšlenek, který prosazoval ideu, nejdříve Čech a potom Slovan. Co bude následovat? Ano, tušíte správně. Vytáhneme kotvy a vyplouváme. Nejprve navštívíme Spojené státy a učiníme tak prostřednictvím ruského serveru Rustrat, kde včera uveřejnil Oleg Lagodin zajímavý článek, který se stoprocentně v našem mainstreamu neobjeví. Titulek zní Republikáni pod vedením Trumpa se připravují na odvetu. A tento článek má podtitulek Americká demokratická strana začíná panikařit kvůli znovu zvolení do kongresu v roce 2022. Vydání politiko vyšlo s článkem, jehož název začíná obscéně: Where fucked. Což v měkkém překladu znamená: Jsme v zatku. Tady si já dovolím poznamenat, že daleko vhodnější je nezměkčovat a přestě přeložit. Takže pak ten titulek politika zní: Jsme v prdeli. Tento článek odhaluje, že místní představitelé demokratické strany začínají panikařit nad novou volební legislativou, která je přijímána ve státech ovládaných republikánskou stranou. Protože nové zákony výrazně omezují možnosti vzdáleného a nepřítomného hlasování, které Demokratická strana plně použila v roce 2020. Otázky týkající se integrity prezidentských voleb 2020 stále trápí americkou společnost. Dokonce i Joe Biden sám vysvětlil, že chápe, o co šlo. Když v Bílém domě jeden z hráčů amerického fotbalu naznačil, že 40 země stále nevěří, že jsme vyhráli. Aby si zajistila většinu ve volbách do kongresu v roce 2022, přijala demokratická strana ve sněmovně reprezentantů Lidový zákon, návrh zákona, který by liberalizoval volební postupy ve volbách ve Spojených státech. A umožnil volit i migrantům bez dokladů. Posuzování tohoto projektu však bylo v Senátu Spojených států pozastaveno, protože s ním nesouhlasili ani někteří demokratičtí senátoři. Na rozdíl od této iniciativy přijali místní kongresy ve státech ovládaných republikánskou stranou legislativu zpřísňující volební postup. V Texasu dokonce demokratičtí představitelé opustili jednání, aby vykolejili přijetí jednoho z těchto zákonů. Například již přijatý zákon ve státě Georgia, vyžadující ID, to je zkrátka pro identifikaci nebo identifikační kartu k přijímání hlasovacích lístků poštou, by mohlo ovlivnit asi 270 tisíc voličů bez ID, píše politiko. Pokud nebudeme mít možnost zopakovat to, co se stalo v listopadu 2020, jsme odsouzeni k zániku, řekl jeden z vůdců veřejné organizace zapojené do volební kampaně demokratické strany. Republikáni se snaží zbavit demokratické voliče všude, kde mohou a je to jako umřít na tisíc řekl politiko, další demokratický aktivista. Zástupci demokratické strany očekávají, že prostřednictvím soudů zruší řadu zákonů a vynaloží na to více než 1 milion dolarů. Anis McMillan, zástupkyně výkonného ředitele společnosti Priorities USA, která provozuje program zachování francízy, vysvětlila, že nejsmyslnější věc, za kterou jsme museli žalovat, byl zákon v Michiganu proti najímání lidí na dopravu voličů do volebních místností. Jamie Harrison, předseda Demokratického národního výboru, s odvoláním na zákonné ustanovení v Gruzii, které dává zákonodárcům větší moc zasahovat do místních voleb, řekl: To není Amerika, to je Rusko. Myslím tím, jsou to vyloženě diktátorské triky. Ačkoliv samotné ustanovení zákona stanoví, že zákonodárci mohou odvolat šéfa místní volební komise pouze v případě opakovaného porušení volebního procesu. V červenci americká viceprezidentka Kamala Harris oznámila rozšíření programu Demokratické strany. Budu hlasovat o 25 milionů dolarů na podporu volební účasti a ochranu voleb. Během posledních tří desetiletí jsme byli svědky toho, že republikánská strana, zejména na státní úrovni, kladla obrovské překážky svobodě volit každého občana. A součástí problému je, že existuje jedna strana, která věří, že každý američan, občan si zaslouží svobodu volit, zatímco jiná strana zvyšuje bariéry k volebním urnám. Uvedla Dona Brazil. Bývalá předsedkyně Demokratické strany. Mezi 1. lednem a 14. červencem 2021 přijalo nejméně 18 států asi 30 zákonů omezující volební postupy. Hlavní novinkou je požadavek, aby volič měl občanský průkaz. Republikáni pod vedením Trumpa se připravují na pomstu. Nejčastěji se však změny týkaly postupu při nepřítomnosti. Řada států zrušila rozesílání hlasovacích lístků, nyní je lze přijímat pouze na žádost voliče. V některých státech je možné volit v nepřítomnosti, pokud existuje závažný důvod, proč se nemůže volič zúčastnit volby ve volební místnosti. Rovněž nejčastěji byly zkráceny termíny nepřítomnosti, které byly dříve počítány v týdnech. Současně nejméně 25 států přijalo 54 zákonů s ustanoveními o liberalizaci volebních postupů. Zástupci demokratické strany na úrovni státní legislativy povolili registraci voličů v den voleb a dokonce i online registraci. Zjednodušené nebo dokonce zrušené požadavky na ID voličů. Zrušeno omezení hlasování občanů ve vězení. Omezení sběru hlasovacích lístků od voličů třetími stranami byla odstraněna pro jejich následný převod do volebních místností. V materiálu Institutu Rustrat se uvádí: Deep State začíná demontovat americký civilizační kodex. Bylo uvedeno, že ideologická konfrontace ve Spojených státech se jen zintenzivňuje, což bude znamenat projev nových forem sociálně-politického konfliktu. Republikáni pod vedením Trumpa se připravují na odvetu. Nyní je možné poznamenat, že ideologický boj, který se projevil na poli legislativních iniciativ, zjevně nekončí. Vítězství ve volbách v roce 2022 se stává neméně významným než boj o prezidentský úřad v USA, protože vítěz, který bude mít v kongresu pouze výraznou většinu, bude schopen realizovat svůj ideologický vektor rozvoje země. A ještě jednou rustrat, tentokrát ve zkratce čínské ministerstvo zahraničí vyhrožovalo spojeným státům. Čína již jasně cítí svoji ekonomickou a vojenskou sílu. Čínský minister zahraničí Wang Yi řekl během jednání s náměstkyní ministerně zahraničí USA Wendy Shermanovou, Spojené státy nemají právo zasahovat do suverenity Číny. Otázky Hongkongu, Xinjiangu a také Tibetu nikdy neměly nic společného s lidskými právy a demokracií. Nemluvím ani o Tajvanu, o tomto problému problému. Navzdory skutečnosti, že se ostrov a pevnina Číny dosud nespojili, tvoří jedinou Čínu. Pokud se příznivci tajvanské nezávislosti odváží napadnout nás, Čína má právo učinit všechna možná opatření, aby toto ukončila. Je třeba poznamenat, že náměstkyně ministra zahraničí Spojených států Wendy Shermanová před jednáním s Čínou řekla, že Washington povede dialog s Pekingem ze silné pozice. Čas se však krátí a USA přišli zjevně pozdě s prováděním své indicko-pacifické strategie na omezení Číny. Mimochodem, stejný Wang Yi na slavnostním zahájení 9. světového mírového fóra v Pekinu 3. července 2021 vyzval k házení této strategie do koše. Soudě podle stále tvrdšího prohlášení z Pekingu a odvetných sankcí vůči Spojeným státům již Čína jasně cítí svou ekonomickou a vojenskou sílu. Již dříve experti Institutu Rustrad dospěli k závěru, že Spojené státy ve své rivalitě s Čínou zažijí porážku. V zahraničí zůstaneme, i když výrazně blíže, hned za naší východní hranicí na Slovensku. Ať dělám, co dělám, tak v dnešním mainstreamu nemohu najít zprávu o tom, co se dnes děje v Bratislavě. Inu problém není, když se o něm nemluví. No, a protože v mainstreamu nic není, musím si vzít na pomoc Sputnik. Ten dnes v 9.53 uveřejnil článek. Na Slovensku se opět protestuje, tentokrát před prezidentským palácem. V tom článku se praví, že ve slovenském hlavním městě pokračují protesty. Protestující se tentokrát sešli u prezidentského paláce. Nespokojenému davu se nelíbí protikoronavirová opatření a novela o veřejném zdraví, kterou podepsala slovenská prezidentka Zuzana Čaputová. Mělo by se jednat o novelu očkovacího zákona, díky němuž dojde ke zvýhodnění očkovaných lidí. Neočkovaní lidé budou muset být testováni kvůli návštěvě restaurací i jiných zařízení. Slovenská televize TA3 informuje – že na místě se schromáždili přibližně dvě až tři stovky protestujících, přičemž jejich počet pořád roste. Počet policistů je prozatím menší, než bylo na protestech během minulého týdne před vchodem do Národní rady Slovenské republiky. Protestující drží různé transparenty a vykřikují různé slogany, čímž dávají jasně najevo svoji nespokojenost. Grazalkovičova zahrada bude kvůli protestům dnes a zítra uzavřená. Úřad veřejného zdravotnictví Slovenské republiky bude moci při tvorbě pandemických opatření přihlížet k digitálnímu covidovému průkazu. Ten informuje o tom, zda byla osoba očkována proti onemocnění COVID-19, negativně testována nebo dané onemocnění prodělala. Vyplývá to z novely zákona o ochraně, podpoře a rozvoji veřejného zdraví kterou v pondělí večer podepsala prezidentka Zuzana Čaputová. Tyto informace následně poskytl její oficiální mluvčí Martin Stejžinec. Zmiňme, že daná novela umožňuje Úřadu veřejného zdravotnictví nebo regionálnímu úřadu veřejného zdravotnictví při ohrožení veřejného zdraví nařídit dočasné podmiňování vstupu do provozu a na hromadné akce potvrzením o očkování proti onemocnění covid-19, o prodělání onemocnění nebo o negativním výsledku testu. Zároveň nová legislativa hovoří o zavedení možnosti zohledňovat očkování proti onemocnění covid-19 při přijímání protipandemických opatření UVZ Slovenské republiky. Očkovaní lidé, ti, kteří prodělali koronavirus, a negativně otestovaní lidé budou moci po prokázání se covidovým průkazem naplno využívat služby provozovatelů, které budou jinak v rámci protiepidemických opatření omezené. Jsme na monitoru a ten má okénka, ze kterých se můžeme podívat ven. Dnes použijeme tři. A nejprve se podíváme takovým malým obohacovacím okénkem. A vezmeme si kruce ruce necenzurovanou pravdu. Italská vláda hledá pět dalších výletních lodí pro ilegály. Celkem za 35 milionů eur. Zatím jsou nejen k účelům karantény zajištěny dvě luxusní výletní lodě, Nicméně kapacity přijímacích středisek, zejména na Lampeduze a Sicílii, už dávno nestačí, přičemž italská vláda rozhodně nepočítá s tím, že by problém řešila třeba uzavřením přístavů a důslednou deportací všech džihadistů z Afriky, kteří již Itálii v hojném počtu obohacují. Ministerstvo pro udržitelnou infrastrukturu a mobilitu, které bude fungovat do konce roku ve stavu nouze spojeném s pandemí koronaviru, okamžitě podniklo kroky při hledání nových lodí pro karanténu nelegálních přistěhovalců s ohledem na přetrvávání současné zdravotní nouze a pravděpodobný nárůst počtu migrantů přicházejících v letním období. Postup je podobný postupu prováděnému za stejným účelem v posledních 18 měsících, udělenému převážně společnosti Grandi Veloci, která se specializuje na tento druh služby. Jediným podstatným rozdílem je, že řízení podléhá prodloužení nouzového stavu. Od 1. srpna do konce prosince. Budou lodě povinny vstoupit do služby a dosáhnout pobřeží Sicílie, Kalábrie, Sardinie nebo Friuli, Venezia Giulia nebo na jiné místo na území státu, kde dochází k nouzovému kontextu a to i v případě, že by přidělení mohlo mít kratší dobu trvání na základě skutečně zjištěných naléhavých zdravotních potřeb. Hledáme jednu loď s 285 až 360 kajutami a čtyři lodě s 361 až 460 kajutami, stejně jako kabiny pro posádku. Ekonomické podmínky byly také potvrzeny: za první loď bude vyplaceno 33 000 eur za den, za další 630 000 eur za den s dodatečnou částkou. 25 eur den host. Tolik tedy další výzva italské vlády, která rozhodně plánuje nejen další díl pandémie, ale zároveň i výrazné zvýšení počtu novoevropanů, kteří by měli karanténní lodě využívat. Logicky to tedy znamená, že italská vláda potažmo EU, která tam dosadila na post premiéra svého koně Draghiho, Míní nadále naši pozornost odvádět jiným směrem, zatímco bude soustavně plnit Evropu dalšími obohacovači. To vše samozřejmě platí daňoví poplatníci, a to nejen italští, ale všichni občané EU, neboť ta toto vše Itálii proplácí v dotacích. V tomto případě by se mělo v základu jednat o částku přibližně 35 milionů eur. A to tam ještě není započtena platba za každého hosta. Samozřejmě hosta v uvozovkách. No a v tomto obohacovacím okénku budeme dál pokračovat a ještě jednou si vezmeme k ruce necenzurovanou pravdu. Tam se skví titulek. I jsme tu, abychom oplodnili vaše ženy a vaše země naplnili islámskými dětmi, vysvětluje přivandrovalý muslim. Výrok není přímo namířen na Evropu, ale na západní svět vůbec a především na Bělochy. Muslim, který vydal toto prohlášení, prozradil to, co ví každý, komu už došlo, proč například do Evropy přichází téměř výhradně mladí muži vojenského věku a proč se ve všech zemích jede tak bezbřehá pro islámská propaganda. Proč je tolik lidí v různých zemích Evropy, včetně České republiky, persekuováno za to, že někde psali něco nenávistného o násilném a pro nemuslivi genocidním islámu. Proč jsou náhle všichni islámští teroristé psychicky nemocní a proč se nyní staví po celém západním světě mešity v takovém počtu jako nikdy předtím? Muslim v čele certifikačního úřadu Halal v Austrálii, orgánu, který se zabývá certifikací islámsky správných produktů, které neporušují šariu a jsou proto určeny k nákupu s božnými muslimy, předčasem vysvětlil, co by měli dělat muslimští muži, když komentoval na Facebooku tuto zprávu z médií. Počet spermí západních mužů dosáhl nového minima, podle výzkumu zveřejněného před několika dny ve specializovaných vědeckých časopisech, za 40 let klesl o více než 50 Studie neskoumá příčiny, ale vědci se domnívají, že důvodem je množství chemických látek používaných v průmyslu a zemědělství. Výzkumníci analyzovali 7500 studií provedených v letech 1973 až 2011. Studii provedli doktor Hagaj Levin a doktor Shana Svan, a výsledky nejsou nic nového, ale nastínují něco pravděpodobně plánovaného. Výzkumníci dále říkají: Snížený počet spermí byl poprvé hlášen před 25 lety. Naše studie ukazuje, že pokles je silný a pokračuje. Vědci se obávají, že na vině jsou chemické látky v každodenních výrobcích. Skutečnost, že pokles je zaznamenán pouze v západních zemích, silně naznačuje, že chemické látky hrají v tomto trendu příčinou roli. Studie publikovaná v časopise Human Reproduction Update nezjistila žádný významný pokles v počtu spermí v Jižní Americe, Ázii a Africe. V příspěvku, kterým muslim komentoval uvedenou studii, prohlásil: že západní ženy, a prohlásil to o bílých australankách, nicméně článek má na mysli celý západní svět, potřebují muslimské muže, aby byly oplodněny. Mohamed El Muelhi v příspěvku označil bílé muže za umírající rasu a odkázal na výzkum snižující se plodnosti mezi západními muži. Bílé ženy musí být oplodněny a skončit obklopeny muslimskými dětmi, napsal. El Muelhi také vysvětlil, že je povinností islámských migrantů učinit své ženy šťastnými, protože jsou vymírající rasa. Nemáte z uvedených výroků pocit, jako by byl tento muslim poradcem hlavounů OSN, Evropské unie a dalších podvratných organizací? Tak a teď obohacovací okénko do třetice. Podívejme se do České republiky prostřednictvím afrického kukátka, takového, jak to jen říci, no, ano, nigerijského kaleidoskopu. Je docela možné, že jej získáte od tamních domorodců na Václaváku. Mnou velmi oblíbené seznam zprávy uveřejnili článek s titulkem Nigerijci expandují v Česku. Na půjčky malým firmám dostal startup miliony. Startup Lydia z kořeny v Nigerii získal dalších 180 milionů korun pro financování malých a středních firm v Česku. Technologická firma v tuzemsku působí druhým rokem. Mateřská společnost splátkové firmy Lidia Česká republika, která sídlí ve Spojených státech. Získala od investorů v předkole série B investice ve výši 8,3 milionů dolarů, což je zhruba 180 milionů korun. Další kapitál přichází po roce a půl od na evropský tech a firma ho použije pro rozvoj úvěrování malých a středních firm. Prvním evropským trhem, kam start up vstoupil, bylo Česko. A doposud zde poskytl 800 úvěrů v objemu přes 150 milionů korun. Jojo, nigerijská a k tomu technologická firma a sídlící ve Spojených státech. Tohle PR nigerijských lichvářů je vážně dojemné. Nedávno jsem četl, piráti přepadli u Nigérie švýcarskou loď piráti u Nigérie přepadli německou loď. A pak sumáš. Mezinárodní námořní organizace leto zaznamenala v mezinárodních vodách u Nigérie na 120 střetů s piráty. Bezvadní partneři a posuneme se o kousek dál, protože teď tu mám takové malé olympijské okénko, i když se musím přiznat, že mě nějak ta olympiáda 2020, konaná v roce 2021, nějak obzvlášť nebe, už jen proto, že místo sportu je to samá politika a navíc olympiáda bez diváků mi připadá jako šaškárna. No ale včera se stalo něco nevýdaného. Je známo, že jsme měli vždycky výborné sportovní střelce, ale jejich čerejší výsledek předčil všechna očekávání. V český historický úspěch se proměnilo finále olympijského trapu. Jiří Lipták vybojoval v dramatickém rozstřelu zlato a stříbro získal David Kostelecký. Třetí místo pak obsadil Brit Matthew Coward Holy. Oba čeští střelci postupně vyřadili ve finále všechny čtyři soupeře a po 50 střelách a 43 trefách svedli rozhodující souboj v rozstřelu. V něm si nakonec vedl lépe 39-letý Lipták, který svého o sedm let staršího kolegu porazil díky zásahu na sedmé ráně. Tu Kostelecký minul a mohl svému krajanovi jen pogratulovat. Brněnčtí rodáci dosáhli v Tokiu historického úspěchu pro českou střelbu. Naposledy byli dva Češi ve finále olympijského trapu v roku 1992 v Barceloně, kde získal medaily jen vítězný Petr Hrdlička. Oba dva si nepochybně zaslouží naší gratulaci. Ovšem v této souvislosti, tedy v souvislosti se sportovní střelbou na této olympiádě, stojí za znamenání to, že v další střelecké soutěži zvítězil Javad Farugi a stal se tak prvním íráncem v historii, který získal zlatou olympijskou medaili ve sportovní střelbě. Tento 41-letý závodník byl nejlepší ve střelbě s duchovou pistolí výkonem 244,8 bodů, dokonce dosáhl nového olympijského rekordu. A protože je to Iránec, tak se okamžitě strhla smašť nenávisti, zejména pak tzv. lidskoprávních organizací, neziskovek, které financovány Bůh ví odkud, si osobují právo nálepkovat nejen lidi, ale i celé národy. Ty okamžitě začaly řvát, jakáže je to katastrofa nejen pro iránský sport, ale i pro celou mezinárodní komunitu a zvláště pro reputaci Mezinárodního olympijského výboru, Protože tento sportovec je členem iránských revolučních gard. A ty jsou na americkém seznamu teroristických organizací. A jak jsou na americkém seznamu, tak to bude stoprocentně pravda. Pokud tedy vyloučíme teroristy, co tam pak dělají Spojené státy? Ostatně, kde ti američané berou tu drzost osobovat si jakékoliv právo kohokoliv umistovat na nějaký seznam teroristů? Na začátku jsem řekl, že mě současné olympijské hry vůbec neberou. Oni totiž s původní myšlenkou už nemají vůbec nic společného. Je to jen jeden velký ovrovský biznis a politika, kterému se vše podřizuje a kde se se sportovci zachází jako se spotřebním materiálem. Odporné. Já vím, chléb a hry, ale má vůbec cenu něco takového sledovat? Je na čase přesunout se k poslednímu okénku, k tomu covidovému. Někdy minulý týden jsem si otevřel internet, aby mi neuniklo nic, co mám a hlavně musím se dozvědět, abych zjistil, že o mě jako občana svět a zejména novináři nestrácejí zájem a nesklamal jsem se. Na novinkách, na tom úžasném informačním portálu, který vypadá jako otevřená Senkrovna, na mě zíral titulek. Online! V Česku přibylo 192 nakažených. A pokračovalo to. V České republice přibylo za pátek 192 nakažených, což je méně než před týdnem. Naopak v Německu dál stoupá počet nových případů nákazy koronavirem. V Austrálii, kde také přibývá počet nakažených, lidé protestovali proti tvrdým lockdownům dění okolo pandemie sledujeme online i v sobotu. Potom následovala tabulka, která nás informuje o tom, jak to vypadá s počtem nakažených na 100 000 obyvatel po jednotlivých krajích za poslední týden. Naprostá tragédie. Tak třeba v Olomouckém kraji je to pět, vy pět lidí. Ovšem nejlepší je Praha těsně následovaná plzeňským krajem, kde ta čísla dosahují astronomických výšin 630 respektive 34. Za pozornost stojí, že se mluví o nakažených nikoli nemocných, takže se nedozvíte, zda a kolik lidí má zdravotní potíže, což je skvělé, protože proč občany děsit, že? A potom následují čísla ze Spojených států a z Větnamu a z Německa a z Austrálie. Nemá cenu dál to rozebírat. Ale proč vám to říkám, když na každého přesně tohle nebo něco podobného vypadne ze všech informačních kanálů, které ovládají ti nebo jejich slouhové, kteří chtějí přepsat řád světa? Říkám to proto, že ty novinky jsou s pravděpodobností hraničící s jistotou plné idiotů, neboť jiné pojmenování pro tuhle bandu slouhů prostě není. Ten jejich článek, ten titulek, byl doprovázen obrázkem, na kterém pět nebo šest lidí v bílých kombinézách podobných skafandru manipuluje s rakví a ta je navíc zabalená v igelitu v obalu lidově zvaném Percvajs. Mimochodem, ta doprovodná fotka záhy zmizela. Ale kdyby mě chtěl někdo našknout z toho želžu, tak mohu dodat, že jsem si pořídil, jak se dnes dokonalou češtinou říká, print screen této fotky i s titulkem toho článku Vysoké informační hodnoty. Po předchozí zprávě, která mě vyděsila až k smrti, tu mám něco, co mě naopak uklidnilo. Andrej Babiš na Twitteru uvedl. Mám velice důležitou a pozitivní zprávu. Chceme lidi motivovat k očkování. Je pravda, že někteří z nich mají silnější reakci, i proto v pátek na vládě předložím návrh na dva dny placeného pracovního volna všem zaměstnancům pod státní službou, kteří se naočkovali od 1. ledna 2021. Chtěl jsem k tomu přidat nějaký chytrý komentář, ale na takovou blbost se nic rozumného říct nedá. Tak snad jen dodám, že to volno je třeba využít k tomu, aby si člověk zařídil svůj vlastní pohřeb. Ale vlastně ještě něco přidám. Karikaturista Pavel Kantorek si uvedl do světa obrázek matky na zápraží domu, kde okolí bylo celé rozkvetlé a u toho byl text. Děti, pojďte se podívat, blbost kvete. A covidové okénko pokračuje a jako zdroj dalšího příspěvku použijeme parlamentní listy. Iniciativa Zdravé fórum je rozezlena z rozhodnutí obvodního státního zastupitelství pro Prahu 5, které se nechce zabývat výroky imunologa Václava Hořejšího. Ten předčasem prohlásil, že řada odborníků ze Zdravého fóra má podíl na desítkách tisíc mrtvých v roce 2020. Výrok profesora Hořejšího o tom, že na smrti 30 tisíc lidí má podíl řada celosvětově uznávaných odborníků, zůstane nepotrestán, vadí lidem z iniciativy. Molekulární imunolog profesor Václav Hořejší není odborník. Jeho vyjádření nemohou mít na veřejnosti žádný dopad, protože se jedná o názor člověka, který neví, co říká. Tak lze shrnout odůvodnění obvodního státního zastupitelství pro Prahu 5, jímž se odmítlo zabývat trestním oznámením platformy Zdravé fórum. To tvrdí členové fóra. Podle nich tímto krokem státní zastupitelství potvrdilo, že se zabývá jen vyjádřeními, která kritizují vládní strategii, poukazují na odbornou nesmyslnost vydaných opatření a oponují tvrzením vládních představitelů a odborníků v jejich službách. Právě výroky lidí, jako je profesor Hořejší, jsou ale podle iniciativy nebezpečné. Opakovaně se snažíme přesvědčit orgány činné v trestním řízení o tom, že by se měly zabývat společensky velice nebezpečným jednáním, kdy rádoby odborníci veřejně šíří živé informace o hrozbách koronaviru SARS-CoV-2, nebo obvinují své odborné oponenty z tak otřesných věcí, jako je podíl na smrti jiných osob. Činí tak navíc v době, kdy je společnost z nemoci COVID-19 opravdu vyděšena. Policie ani státní zastupitelství však proti těmto lžím dosud nezahájili ani jedno trestní řízení, říká Juder Tomáš Nilzen z Institutu pro Libertáte, odborné skupiny Zdravého fóra pro právo. Pokud ale někdo veřejně napadne oficiální vládní linii, policie téměř okamžitě sdělí obvinění. Štve Nilzena, který tím poukazuje na kauzu šéfky Pražské kliniky estetické medicíny Ivety Křížové. Neříkáme, že jednání paní doktorky je v pořádku. Pokud šířila nepravdivé informace, pak je to něco, s čím nesouhlasíme. Ale jaký dopad mohla mít její vyjádření na veřejnost ve srovnání s dopadem projevů profesora Flegra o mrtvolách v mrazácích nebo profesora Hořejšího o tom, že mezinárodně uznávané osobnosti způsobily smrt desítek tisíců lidí, když obaj jsou konstantně veřejně prezentováni jako skuteční odborníci? Nechápe rozdílné zacházení Nilsen s tím, že pokud veřejně známé osobnosti šíří prostřednictvím médií lživé informace, měly by čelit stejnému postupu orgánů činných v trestním řízení. Státní zastupitelství se odmítlo zabývat trestním oznámením Zdravého fóra proti profesoru Hořejšího s odůvodněním, že jeho vyjádření nemohou mít na veřejnost žádný dopad, protože se jedná o názor člověka, který neví, co říká. Tlumočí svými slovy fórum. Ačkoliv v tomto konkrétním bodě se státním zastupitelstvím souhlasíme, neznamená to, že jeho vyjádření nemají dopad na veřejnost. Je tomu právě naopak a policie by se prostě měla zabývat pomluvami a poplašnými zprávami stejně jako v případě, že je vyjadřuje příznivec nebo odpůrce současné vládní strategie. Má Jasnu Nielsen. Rozhodnutí státního zastupitelství o neodbornosti profesora Hořejšího navíc podle Nilzena může nadělat problémy mediální scéně, kde obecně platí, že média nenesou odpovědnost za nepravdivost vyjádření odborníků. V případě pana Václava Hořejšího se ale redakce do budoucna takto bránit zřejmě nebudou moci. A za zveřejnění jeho výroků by měli nést přímou civilně právní i trestní odpovědnost, pokud si jeho výroky neověří, dodává Nielsen. Závěrem tohoto covidového okénka se podíváme do Spojených států. Tam restaurace Basilico Spasta e Vino ve městě Huntington Beach, kde žije zhruba 200 000 lidí, vyvolala poprask. Do podniku totiž nemohou vstoupit očkovaní lidé, jak uvedla italská restaurace na svých sociálních sítích. Vlastník restaurace kvůli tomu čelí četným urážkám i velké kritice. Máme nulovou tolerantnost pro zradu a hloupost. Náš typický americký způsob života je v poslední době velmi ohrožený, uvedl ve svém prohlášení pro portál McClatchy News vlastník restaurace Tony Roman, který je dlouhodobým odpůrcem očkování proti novému typu koronaviru. Restaurace už v dřívějších měsících zakázala nošení respirátorů a roušek ve svých prostorách, nyní však svůj boj pozvedla na novou úroveň. Co asi potom začaly dělat svědci covidovi? To si umíte jistě představit. Restaurace již několik dnů bojuje s obtěžujícími telefonními hovory vyhrožování a stovkami negativních recenzí, které pověst této restaurace silně poškozují. Ohroženy jsou u této restaurace i tržby, které můžou vlastníkovi podniku způsobit nemalé starosti. Ten si však za svým přístupem i přes urážky a kritiku nadále stojí. Cítím se požehnaně, že mohu stát v první linii na obranu naší svobody, už od úplného počátku pandemie slibuji, že náš podnik bude pro ochranu svobody jedním z hlavních bitevních lodí. Nikdy jsme nepropadli žádným koronavirovým omezením a tomu tak bude i nadále, uvedl na svém profilu majitel. Když jsme zdárně ukončili koukání z okének, tak se nyní podíváme do Pokud máte pocit, že žijeme na hranici půlnočního království, kde se nesmí zpívat a smát se? Pak budete mít nejspíš pravdu, protože to, co teď uslyšíte, tomu se snad ani nechce věřit. Mám tu parlamentní listy, ze kterých vám nabízím úryvek z článku Dávejte bacha, čemu se smějete. Toto přistálo EU na stole. Konec Sandy. Nebezpečná a decentralizovaná krajní pravice používá na internetu strategickou zbraň. Humor. K tomuto závěru dospěli dva němečtí odborníci na radikalizaci. Mike Fielitz a Re.M. Ahmedová a sepsali o to materiál pro Evropskou komisi. Vtípky a memy prý mohou mladou generaci znecitlivět a tak je postrčit k násilí na menšinách. Na stránkách dokumentů popisují údajné taktiky ultrapravice a také dávají doporučení, například, aby se ti, kdo se zabývají prevencí, začali v jinotajích a náznacích orientovat. Občanské vzdělávání by také mělo hrát klíčovou roli v potírání a konfrontování mýtů, které kolují v těchto online komunitách a i jinde, píší. Už to není legrace. Jak ultrapravicoví extremisté používají humor. Zní název dokumentu, který pro Evropskou komisi zpracovali experti spolupracující s Evropskou sítí zkoumající radikalizaci. Němečtí experti Mike Fielitz a Rem Ahmedová tvrdí, že humor se stal hlavní zbraní, kterou extrémní hnutí podkopávají otevřenou společnost a snižují bariéry vůči násilí a hravě ukazují rasismus. Takzvaný alt-right, alternativní pravice, při extrémní pozici zasadila do hávu ironie a smazává rozdíly mezi vylomeninami a potenciálně radikalizujícím poselstvím. Výsledkem je nihilistický humor namířený proti etnickým a sexuálním menšinám, který by měl vyvolávat násilné představy a nakonec i činy, tvrdí dvojice německých autorů, a varují před tím, že nová generace extremistů není organizovaná, takže prevence bude muset probíhat na sítích. Odkazují se například na útok na Novém Zélandu, kde pachatel používal online slang. Analýza strategického použití humoru nám tak může poskytnout vodítka, co činí ultrapravicové extrémní ideje tak atraktivní pro generaci, která je na sítích doma a jak se digitální kultura stala faktorem ve vyvolávání a ovlivňování masového rasistického násilí, píše Ahmedová a Filic. Podle nich jsou experti zaskočeni tím, jaké nové formy má extremistická komunikace v digitální éře, a místo až nábožného fanatismu používají tyto kruhy infantilní vylomeniny, dvojsmysly a nihilismus. Už prýku, kluk, sklan i nacisté používali humor k tomu, aby stmelili svou skupinu. Tito aktivisté se naučili, že smích je důležitý pro posílení kolektivní identity a také pro rozšíření ideí dále. Píší s tím, že dotyční zvolili satiru a transgresivní humor v boji proti liberální demokracii a její politické korektnosti, která je prezentována jako prudérní a blahoskloná. A dotyční se tak stylizují do role bojovníků proti politické kultuře, která údajně potlačuje svobodu vyjádření. Urážlivé výroky jsou pak podle autorů skryty v humoru, aby byly lépe stravitelné pro politický mainstream. Pokud jde o ultrapravicový extremismus, humor pomáhá předefinovat nenávistné ideologie a tak otupuje odpor. Který by jinak u širší veřejnosti vyvolal tvrdí výzkumníci a dodávají. A také pomáhá zamaskovat vlastní barbarství a ignorovat následky toho, co jedinec hlásá a dělá. A dost. To už stačí. Nejdřív jsem měl pocit, že spím a zdá se mi úplně blbý sen, protože to, co se okolo nás děje, opravdu vypadá jako blbý sen už vstupem do Evropské unie skončila jakákoliv sranda. Ještě budeme s láskou vzpomínat na ten prohnilý socialismus, kterého jsme si nevážili a furt na něj nadávali. Není pochyb, že Fílic a Ahmedová jsou nebezpeční, ultralevicoví, maoističtí extremisté, vyznávající a vyvolávající rudozelený vražedný teror. Jeden pošahaný Germán, a k tomu už podle jména rodilá Němka. No jo, no, sepsali materiál proti vtipům a humoru. A předpokládám, že naše reprezentantka v Brusele, Věrka Jourka, už začala vymýšlet sankce a represe. A mají recht. Zakazují auta, rodinné domy a maso. No a teď je na řadě smích. Na hranice šengenského prostoru bych dal cedule pozor EU, zde přestává všechna legrace. Pro blbce začíná být i humor úhlavním nepřítelem. Jen už se nesmí říci, to je sranda. Koukám, že i já si budu muset začít dávat bacha. Blížíme se k závěru a je na řadě poslední dnešní příspěvek. To, že piráti podali žalobu na babiše pro nadstí utrhání, či co, protože o nich přišíří lži, není nic nového. Ale za poznamenání stojí. Já se tomu Babišovi divím, že o nich lže. Stačí o nich říkat pravdu, stejně jim nikdo nevěří. Známe přece své papnhajmské. Piráti jsou, jak oni sami říkají, odborníci na IT a vůbec na vše, co se okolo tohoto oboru šustne. Zkrátka je to tam samej znalec, specialista a expert. Proto prosazují, aby všechno bylo v elektronické formě. Takže pokud něco dělají, tak jedině prostřednictvím počítačů. Názorně nám to předvádějí v Praze. Tam zrušili i novoroční ohňostroje a místo toho promítají na budovu Národního muzea obrázky, které získali s největší pravděpodobností od dětí z mateřských škol. Nebo těží bitcoiny. Či jejich star natáčí, nepochybně digitální kamerou práci s válečkem na malování. I to boujání mostů umí udělat v digitální podobě. Ovšem v té fyzické jsou schopni díky svému umu a své městské firmě TSK místo 16 hodin uzavírky znehymnit D11 na 60 hodin. A navíc, což je ocenění hodné, zcela přesně ví, jakou dělat zahraniční politiku, zejména vůči Rusku a Číně. Ovšem nyní v jinak naprosto jednotné pražské koalici, která ruku v ruce provozuje bohulibé projekty a jiné hovadiny, jako je zaneřádění Prahy modrými zónami, které se neustále rozšiřují, takže Pražané z jedné části Prahy nesmí zaparkovat jiné, potom počmárání ulic tzv. cyklostezkami, vedenými mnohdy uprostřed vozovky, přičemž vrcholem důvtipnosti a bezpečnosti provozu je osázení jednosměrných ulic s dodatkovými značkami se sdělením, že pumpičkáři mohou klidně jezdit v protisměru. Jakoby nestačilo, že nějaké dopravní předpisy mají stejně na háku. A k tomu pochod na hých prdelí s pavým perem mezi půlky, to už je jen třešnička na dortu. A náhle se do té nerozborné jednoty, které vévodí piráti a zdatně jim přisluhují a přicvrndují čižinského Praha sobě, či jak se ten spolek jmenuje, a k tomu navíc spojili síly topáci, stánkaři a bohví kdo ještě, tak v téhle nerozborné jednotě se náhle objevily trhliny. A proč pak asi? Inu proto, že před časem, přesně je řečeno v září loňského roku, zahájili ti počítačoví odborníci na magistrátu akci Portál Pražana. Přes něj prý bude velice snadná komunikace s magistrátem a bude tímto způsobem možno zaplatit například poplatek za psa či popelnici. Dokonalost sama. Díky vyspělým technologiím je navíc ten portál za babku. Zatím, pokud je známo, tak stál cirka 24 melounů a používá ho převážná většina Pražanů. Asi tak 500. Přičemž návštěv je měsíčně tak 10 a podání se dají počítat v jednotkách inu úspěch na všech frontách. Je pochopitelné, že při tak enormní zátěži tohoto systému Portál Pražana přišel pražský pirátský náčelník Hřib s požadavkem na to, aby se městské firmě operátor ICT vyhradilo na podporu a provoz portálu v příštích 36 měsících dalších až 17,5 milionů korun. Mimochodem, ta firma Operátor ICT je bývalá respektive přejmenovaná společnost Operátor OpenCard. Má cenu k tomu ještě něco dodat? Snad jen to, že celou tuhle taškařici v současnosti vyšetřuje kriminálka. Inu piráti jsou piráti. A najednou, o jaká hrůza, začali pirátům klesat preference a ani Rakušan s Farským, jedni z nejoblíbenějších českých politiků, to nezvládají zrátit. A tak piráti chystají změny. Chtějí reagovat na klesající preference i ohlasy na volební kampani. Když letos v únoru průzkum agentury Kantar ukázal spojenectví pirátů a starostů potenciální zisk 4 hlasů, tak jim narostla ramena. Ovšem od té doby preferenčně neustále oslabují, zejména její pirátská část začala ztrácet do té doby, jak kdo říká, svou autentickou tvář. Co to je, sice nikdo neví, ale ztrácí. To se teď Piráti dva a půl měsíce před volbami pokusí zvrátit. Ze zjištění seznam zpráv, z tohoto mimořádně důvěryhodného informačního pramene, od několika zdrojů blízkých vedení Pirátů plyne, že strana přichystala několik strategických změn v kampani. Přiměli ji k tomu nejen klesající preference, ale i to, že z kampaně Pirátů a stan si na sociálních sítích začali lidé utahovat. Na začátku měsíce se předseda Pirátů Ivan Bartoš vypravil do Bruselu na sérii jednání s představiteli EU či NATO. Mezinárodní jednání měla Bartoše představit jako státníka, který za hranicemi dokáže sebevědomně vyjednávat. Bartoš ve verzi Bílého límečku byl tak důvěryhodný, že začal být všem pro srandu, a proto se šéf Pirátů nyní daleko více zaměří na výjezdy do terénu. A pomoci mu má prý být civilnější forma prezentace. Manažer Pirstan Koalice Gruber popisuje aktuální plány. Pro nás je velmi důležitá autenticita a ukazovat naše kandidáty, jakí opravdu jsou. Ivan Bartoš patří dlouhodobě k nejvýraznějším a nejoblíbenějším politikům a je to dáno i tím, že reálně kombinuje obojí. Rád si s lidmi obyčejně popovídá, vytáhne harmoniku, zaspívá si, odpoví otevřeně na jakoukoliv otázku. Inu co dodat. Mezinárodní jednání měla Bartoše představit jako státníka, který za hranicemi dokáže sebevědomě vyjednávat. Nevím, co si kdo představuje pod pojmem vyjednávání, ale jestli je vyjednávání převzetí not k dalšímu posluhování Bruselu, pak vyjednával. To je fakt dobrá propagace Pirátů. Říkají, pro nás je velmi důležitá autenticita a ukazovat naše kandidáty, jací opravdu jsou. Proto si chvíli hrajou na velké státníky, bílé límečky, jezdí do Bruselu a když zjistí, že to tak nějak nefunguje, tak jsou autentičtí zase trochu jinak. Jestli tomu dobře rozumím, tak lidé mají ty piráty volit kvůli PR a ne kvůli programu a politice. Je to něco podobného, jako že se lidé nechávají očkovat, aby mohli na dovolenou a ne kvůli zdraví. Tak teď vzít do ruky harmoniku a hajdy do ulic, aby ukázali pravý opak těch bílých límečků. A nejlépe, když půjdou na dvorky činžáků, kde budou připomínat prvorepublikové žebráky a válečné invalidy, zpívající smutné písně pod pavlačemi. Jenže ti žebráci svou písničkou přinášeli lidem alespoň trochu radosti, zatímco tihle, kam vlezou, tam škodí. Jen si, tak nějak myslím, že s tou harmonikou dopadnou ještě hůř než s předchozí reklamní kampaní, protože lid obecný už konečně začal chápat, co jsou zač. Ale mohli by to vylepšit tím, že by angažovali bývalou ministerní války, zrzavou pěnici, aby mohli lidem hrát na nervy koaličně. Jenže ta krasavice inteligentní se slavičím hlasem je u konkurence, tu potřebují u fialů, takže piráti mají smolíka. Co dodat? Pokud se i otáčející kormidlo zadrhne, použijte vesel. A když ani to nepomůže, doporučuji naskákat do vody a tlačit a tlačit a tlačit. Seznam zprávy a česká televize již tlačí. Takže závěrem uveďme jedno základní pravidlo. Jeden zajímavý jev. Čím víc se zabírá levým veslem, tím víc se loď otáčí doprava. Ani jsme se nenadáli, až jsme na konci. Ale než dnešní plavbu monitoru v mediálním prostoru úplně ukončíme a dorazíme k molu, tak bych vás chtěl, milí přátelé, upozornit na to, že tak jako minulý týden, tak i dnes bude hostem Vladimíra Kapala Tomio Okamura, což znamená, že Studio Beta začne vysílat až od 8. hodiny. Za chvíli od 7. hodiny po skončení monitoru do zmíněné osmé budete mít možnost slyšet 12. část četby z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. A buďte ubezpečeni, že to bude opět velice výživné. Teď už si jen dovolím upozornit na závěrečnou písničku. No, písničku, jak se to vezme? Ale je to věnováno pirátům ve vztahu ke klesajícím volebním preferencím. Třeba si přitom vzpomenete na film Sůl nad zlato a zpěvanku. To je pro dnešek z monitoru vše. A od jeho mikrofonu ze studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava. Potkáme se zase v pondělí. Nashledanou.